Čau lidi. Tímhle tím videem dokončíme aplikace trojných integrálů a podíváme se na praktickou ukázku toho, jak se vypočítá moment setrvačnosti. V tomhle videu to bude moment setrvačnosti koule. Jdeme na to. Pokračujeme tam, kde jsme skončili minulé video. Tam jsme zůstali u momentu setrvačnosti k osám a víme, že ty momenty setrvačnosti popisují rozložení hmoty daného tělesa vůči ose. A taky jsme si řekli, že to jsou přesně ty samé momenty, které se objevují u Newtonova zákona pro rotační pohyb. Tedy, že suma momentu sil se rovná moment setrvačnosti toho tělesa krát uhlové zrychlení. A dneska si ukážeme, jak se vypočítá moment setrvačnosti koule, když osa rotace prochází středem té koule. Jo, takže tohle bude osa rotace, což vlastně bude kopírovat osu Z. Když se podíváme do jakýchkoliv fyzikálních tabulek, do momentů setrvačnosti, tak pro plnou homogenní kouli najdeme vzorec dvě pětiny m r na druhou. Jak se na to přišlo? Fajn, takže my chceme zjistit moment setrvačnosti k ose z, takže musíme integrovat přes tenhle ten vztah. Já si ho tady s dovolením vemu tak, jak leží a běží. No, každopádně ta koule se bude v kartéských souřadnicích strašně špatně integrovat, takže by bylo lepší, kdybychom si ten integrál převedli do sferických souřadnic. Do těch převádíme kartéské souřadnice pomocí těchto těch vztahů, které libovolný bod v prostoru popisují jednak podle úhlu theta, ten máme zde, a potom podle úhlu phi, který máme zde a potom podle vzdálenosti toho bodu od toho středu souřadného systému, tedy pomocí poloměru R. Budeme určovat moment setrvačnosti koule o nějakém obecném poloměru R1. No a meze pro naši integraci budou celkem jasné, protože je to plná koule, takže poloměr těch bodů půjde od 0 do R1. Úhel θ, který vlastně může jít od 0, kterou má zde, až do 80 stupňů, které jsou tady dole. No a úhel phi se tady může vesele rotovat o 360 stupňů. Potom pozor na to, že máme tady si se v tom integrálu x na druhou a y na druhou, ale musíme je transformovat pomocí těle těch vztahů jo, do řeči sférických souřadnic. Tady už jsem si dovolil umocnit. A naše koule nějakou hustotu má, protože má hmotnost, ale řekli jsme, že ta koule bude homogenní. Takže tady budu psát pouze ρ jako konstantu, jako číslo. Jo, kdyby to byl ocel, tak to bude 7800 kg na metr Protože ale došlo k transformaci souřadnic, tak musíme dodat ještě Jakobian. A ten má u sférických souřadnic hodnotu r na druhou krát sinus θ. Prvně integrujeme podle φ, potom podle t, a potom podle r. Okay, zábava může začít. Než se vůbec pustíme do té integrace, tak by bylo fajn toto upravit na maximum, jak to jenom půjde, protože je tady mrtě sinu kosinu ještě k tomu na celkem vysoké mocniny, takže bude fajn si usnadnit práci. Vidím, že v tomhle součtu má každý člen r na druhou sinus téta, tak to můžu vytknout. Tím pádem, se dostaneme do tohoto tvaru. Jo, já to tady přiblížím. Přičemž víme, že kosinus na druhou plus sinus na druhou je jednička. Takže tohle můžu komplet umáznout, napsat si tu jedničku, jestli chci, nebo taky ne, protože násobení jedničkou nic nezmění. Hustota RO je konstantní, nemá na tu integraci vliv, takže ji můžeme vytknout z toho integrálu ven. Přičemž r na druhou krát r na druhou dá r na čtvrtou. No a potom je tady sinus teta na druhou krát sinus teta na prvou, to nám dá sinus teta na třetí. No a vidíme, jak se nám ten integrál nakonec celkem hezky zjednodušil. Začínáme integrovat podle φ a v tom integrálu žádné phi není. Všechno se tady chová k jako konstanta, takže integrujeme číslo. Tím pádem nám tu vyjde jenom phi na prvou v mezích od 0 do 2 pi. Když dosadíme horní mes minus spodní mez 2 pi minus 0, tak nám vyjde 2 π OK. Teďka bychom měli integrovat podle tety a integrujeme sinus na třetí. Na to, abychom zintegrovali sinus na třetí, si uděláme integraci bokem, protože to si musíme vzpomenout na integraci těch goniometrických funkcí skrz substituci. Tak, jak to tady bylo? Takže sinus teta dt, jo. Tyhle ty integrály se integrovaly tak, že jsem si rozložil ten sinus na třetí do této formy. Přičemž sinus na druhou jsem si pomocí toho základního goniometrického vzorce, že sinus na druhou plus kosinus na druhou se rovná 1, tak tohle si můžu přepsat jako 1 minus kosinus na druhou téta. A já si teď udělám substituci, která bude třeba Ačko a Ačko bude kosinus teta. Když tuhle tu rovnici substituce zderivuji, tak mi vyjde, že dA se rovná minus sinus teta d téta. Tak, dělám to proto, abych se vyjádřil to d téta, to se rovná dA lomeno minus sinus teta. No a můžu tady zavést substituci. Jedna minus A na druhou krát, tady máme, sinus teta, za d teta dáváme minus dA lomeno sinus teta. sin teta se pokrátí a když to zintegruju, tak dostanu Ačko minus A na třetí lomeno třema a bacha na to je tady znamenko minus ještě. Takže to nám změní znamenka v závorce. Takže tady bude minus A plus a na třetí lomeno třema. Když tu substituci vrátím, tak vím, že integrál sinu na třetí teta se rovná kosinus teta se znamenkem minus plus kosinus na třetí teta lomeno třema. Teď veškerý ten vypočet, který jsem udělal do tečka, skrze tu substituci, můžu smáznout, protože mě teď zajímá pouze ten výsledek. Proč? Protože mě zajímalo, co se stane, když integruju sinus na třetí téta. Zatím tady máme ro krát integral od 0 do r1, r na čtvrtou, 2π, a integraci si sinus na třetí téta nám vyjde minus kosinus téta plus kosinus na třetí téta lomeno třema v mezích od 0 do pi. Já jsem při té substituci ty meze tak trošku ignoroval, nepřepočítával jsem je, protože jsem věděl, že já si to vypočítám bokem a pak tam ty meze vrátím. Když tu tedy dosadíme meze, tak prvně dosazujeme p. OK, takže prvně dáme minus kosinus pi plus kosinus p na třetí lomeno třema. A teďka dosadíme tu spodní mez, takže minus kosinus 0 plus kosinus 0 na třetí lomeno třema. Kosinus pi je minus 1, minus 1 na třetí je furt minus 1, no a kosinus 0 je 1 a kosinus 0 lomeno 3 je 1 třetina. Když v té závorce sečtu, co se dá, tak nám tady vyjdou 4 třetiny. OK, jde R si posunem sem. No a teďka už mi zbývá pouze integrovat R na čtvrtou. Všechno, co je zbylé, tak vyhodím před integrál, takže to už máme 8 třetin P ro. No a když integruju R na čtvrtou, tak mi vyjde R na pátou lomeno 5 v mezích od 0 do R1. Tím pádem, když dosadím horní a spodní mez, tak mi tu vyjde 8 třetin ro pi r1 na pátou lomeno 5. Jo, ja, dosazení té spodní meze vyjde nula. Takže toto je výsledný moment setrvačnosti. A když si uvědomím, že vlastně objem koule je 4 třetiny PR na třetí, tak já tady můžu udělat drobnou úpravu. Já tady můžu udělat 4 třetiny P R1 na třetí. A co mi zde zbyde? Zbydou mi tu dvě pětiny. Jo, tady ta čtyřka ještě potřebuje dvojku, aby dala dohromady osmičku. Zbývá tu ještě R1 na druhou a tady máme hustotu. Hustota krát objem je hmotnost. Takže hmotnost, dvě pětiny, R1 na druhou. A dostali jsme se k tomu stejnému vztahu, který známe z fyziky pro moment setrvačnosti koule k ose rotace, která prochází jejím středem. Díky moc za sledování videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ trojné integrály ještě lépe procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Budeme tam procvičovat stanovování integračních mezí a samotné integrování, taky všechny typy souřadnic, kartéské, valcové i kulové, a samozřejmostí jsou i aplikace trojných integrálů. Věřím, že po této sbírce už zkouška nebude problém a já se budu těšit na slyšenou u dalších videí online online.cz.